Ahoj, já vás vítám u nového videa, které bude recenzí na tuto speciální oboustrannou knížku jménem Replika. Za poskytnutí knihy chci poděkovat dobrým knihám, které mi knihu zaslaly, abych si ji přečetla a zrecenzovala vám ji. Na první pohled vás kniha může zaujmout tím, že v ní najdete dva příběhy a to z každé strany jeden. Tady máme z modré strany Liru a z druhé strany máme Gemu. Lira je dívka, která celý svůj dosavadní život prožila v institutu na Floridě, který se na první pohled zdá, že je to normální vědecký institut, ale za jeho zdmi tam vyrábějí repliky a ty repliky tam prožívají pak celý svůj život a oni na nich zkouší různé pokusy. Jinže jednou je institut napaden a Lyře se podaří utéct spolu ještě s jednou replikou, klukem číslo 72. Gemma je docela obyčejná dívka, až na to, že jako malá hodně trpěla nemocemi a nyní má trošku nadváhu a kvůli tomu si z ní spousta lidí dělá srandu. Ale jinak je to docela normální dívka, která prožívá normální starosti. Jenže jednoho dne je málem unesena jedním záhadným mužem a ona se dozví, že okolo ní a celé její rodiny je opředeno tajemství, které se týká institutu, který leží na Floridě. A protože je Gemma velmi zvědavá, rozhodne se, že pojede na Floridu a zjistí, co se v tomto institutu děje a jakou to má spojitost s její rodinou. Musím říct, že tahle knížka se mi docela líbila. Já jsem se na ní rok těšila a měla jsem určitou představu o ní a ona to splnila. Já jsem si přesně představovala, že to bude příběh, kde jedna dívka bude normální, druhá bude něco jako replika nebo klon. A to se mi prostě splnilo a dokonce mě ta kniha ještě překvapila. Autorka píše velmi vtipně, milé, čte se to hezky, je to většinou i čtivé, i když ona má problém v tom, že píše velmi rozsáhlé popisy, čili máte třeba dvě stránky celé jenom popisu a je tam třeba jenom jedna přímá řeč. Což trošku zdržuje děj a není to úplně příjemné. To znamená, že velká akce se objevila až na konci knihy, jinak se tam moc nic nedělo. Samozřejmě občas tam něco velkého bylo, ale ta hlavní akce přichází až na konci a mezi tím jsou tam dlouhé, rozsáhlé, opravdu velké popisy. Já si myslím, že kdyby to autorka třeba o 100 stránek zkrátila, že by ta knížka byla ještě mnohem lepší. Protože někdy jsou to až zbytečné popisy a hlavně z toho, jak to vlastně čtete ze dvou úhlů pohledu, tak víte už, jak nějaké situace vypadají, jak to vlastně bylo, takže už to nepotřebujete slyšet dvakrát. Co vám můžu doporučit je, abyste si kapitoly Gemmy a Liry střídali. Jde o to, že oni jsou nejdřív ty dívky od sebe, každá má svůj příběh a pak se někdy v první třetině knihy setkají, mají společný příběh a pak se zase rozdělí a pak se znovu potkají. Protože má Gemma více kapitol, tak jsem hodně slyšela doporučení, abych začala Gemmou. Ale já musím říct to, že vlastně Lyra má ten příběh jakoby dopředu, že ona první tam říká různé věci, čili když jsem začínala tou Gemmou, tak jsem se občas nevěděla, co se tam děje, protože se mi třeba i něco vyspoilerovalo, co jsem ještě nečetla, protože to bylo v Lyře. Takže já doporučuji možná začít tou Lyrou a pak si to různě vyrovnat. Já jsem to osobně dělala tak, že jsem to četla po částech kapitolách, protože každá kapitola občas tam měla takovou tu mezeru, jako nevím, postavy teď byly někde jinde. Takže jsem si každou tu kapitolu ještě dělila a střídala to po takových částech. To, že můžete si vybrat, jaký příběh budete číst, mi přijde naprosto super, protože když mě zrovna nebavila jedna hrdinka, tak jsem se mohla vrhnout na druhou a když mi zase jedna moc bavila, tak jsem ji mohla číst dál a pak zase ji vystřídat s tou druhou. Mně to zpracování strašně se líbí, že vidíte ten příběh z dvou úhlů pohledu. Hodně lidí říkalo, že se jim nelíbilo to, že to četli dvakrát. Mně ale vůbec nepřišlo, že příběh Liry a Gemmy byl stejný, právě naopak. I když tam byla nějaká situace, ve které byly vlastně i Lyra i Gemma, tak mi přišlo, jak kdyby každá vyprávěla úplně jiný, protože každý člověk to vidí různé situace z různého úhlu pohledu. Takže já jsem aspoň měla šanci zažít to, jak každá z nich to prožívá, co cítí, co si o tom myslí. Za mě osobně asi Lyra byla akčnější, ale Gemma tam občas měla taky zajímavé chvilky, kdy se něco zjistilo, nějaké velké wow, a já jsem byla úplně překvapená. Musím říct, že v téhle knížce bylo spoustu překvapivých okamžiků, kdy jsem koukala, úplně jsem si říkala, vážně, to bych pak nečekala. Takže mě opravdu autorka několikrát dokázala překvapit. A takže bych to řekla tak, že vlastně v Lyře najdete více akce a v Gemmě najdete víc rozluštěných věcí.
O příběhu Liry bych řekla to, že ten příběh mi přišel docela silný, protože jak ona prožila svých 16 let v tom institutu, kde oni na nich dělali různé pokusy, tak mi to přišlo docela smutný. Musím říct, že mi to trochu připomnělo koncentrační tábory za druhé světové války, kdy na těch lidech tam dělali pokusy a přišlo mi to fakt smutný, že oni se k ním nechovali jakoby k lidem, ale fakt se k ním chovali jako třeba ke krysám nebo pokusným králíkům. To mi přišlo fakt smutné a uvědomovala jsem si, jak je důležité, když lidé mají prostě rodinu a nežijí sami a jak bychom se prostě měli k lidem chovat, aby jsme se k ním nechovali jako ke zvířatům, protože všichni jsme lidé. Pokud bych si měla vybrat, jestli mě více bavila Lyra nebo Gemma, tak nevím. Obě hrdinky mi přišly strašně sympatické a líbily se mi. Lyra mi přišla taková nevinná, taková, že se vším seznamovala, protože jak opustila ten institut, tak ona tenhle svět vůbec neznala a musela začínat odznova. A byla taková strašně nevinoučka. Zatímco Gemma tady hrála takovou tu silnou roli, že musela se vlastně starat trochu o tu Lyru, když byly spolu, a byla taková ta vůdčí. V knize najdeme dvě romantické linky, a to jak u Gemmy, tak právě i u Lyry. Každý z nich, každá ta romantická linka se mi strašně líbila. Bylo to fakt sladké a milé. A já, i když nejsem velký romantik, tak tohle mi přišlo takové hezky napsané, že se to vyvíjelo z přátelství až právě k nějaké té lásce. A i když to občas bylo přeslazené a napsané tak jako fakt hodně sladce, tak se mi to líbilo. Autorka do knihy taky zakomponovala spoustu jazykových prostředků, takže tam bylo například hodně věci popisovala tak sladce a tak hodně výživně. Nevím, jak to říct, dlouhé, zlatavé vlasy, nebo narostlý, štíhlý, velký muž. No prostě dávala tam hodně přídavných jmen a tak. U Gemmy mi na začátku přišlo, že se tam vyvine milostný trojúhelník a docela jsem se toho bála, protože já jsem si v tom okamžiku nedokázala vybrat, jakýho kluka bych jí víc přála. Naštěstí autorka to velmi zajímavě vyřešila, že k žádnému milostnému trojúhelníku nemohlo ani dojít. A já jsem na to koukala, sice jsem na tu autorku byla trošku naštvaná a trošku mi to přišlo smutné, ale vyřešila to. Což je důležité, takže žádný milostný trojúhelník a není to klasická young adult tím pádem. Na téhle knížce se mi taky strašně líbilo, že jsem se dozvěděla spoustu věcí o genetice, o genetických chorobách i o jiných nemocech. A protože mě opravdu genetika a obecně jako nemoci a tak baví, tak mi to přišlo strašně zajímavé. A občas, když tam byla nějaká nemoc, tak někdy ji vysvětlili a někdy, když jsem nevěděla, tak jsem se dokonce ji šla najít, abych prostě viděla. Takže mě to donutilo tak trošku i studovat, což se mi líbilo. Knize bych ale chtěla vytknout strašně jednu věc a to nemůže za to ani autorka, ale spíš překladatelé a korektoři, protože v knize je spoustu vypadaných písmenek, že slovům chybí písmenka, dále jsou tam, že některé slova úplně vypadly a někde, myslím, že ani gramatické chyby tam nebyly, ale fakt ty písmenka, ty tam byly hodně, jako fakt hodně, že třeba v té celé knize mohlo být třeba 20-30, což mi nepřijde úplně jako dobrý. Na podzim tohoto roku má být druhý díl, který si myslím, že bude jmenovat Ringer, a já se do něho určitě pustím, protože jsem fakt zvědavá, co se tam bude dít dál. A i když autorka to skončila tak ukončeně, mohlo tam udělat, aby jsme se na to ještě víc těšili, tak se na ten druhý díl fakt moc těším. A četla jsem si, o čem to má být, a pane bože, to bude suprový. Knížce jsem nakonec dala 4 hvězdičky z 5, a to z toho důvodu, že mi tam chyběla nějaká pořádná jiskra. U mě to splnilo to, co jsem čekala, ale nebylo to takový to, že si fakt z toho sednete na zadek a jste úplně z toho nadšený. Jako fakt se mi to líbilo, bylo to super, ale ještě něco chci tam do toho, takže doufám, že třeba druhý díl to vylepší a že bude třeba ještě lepší. Já si myslím, že knihu můžu doporučit spíš mladším lidem, třeba do těch 19 let, 18-19, protože pak je to už hodně takové sladké a to si myslím si, že nebude líbit těm starším, že by to mohlo být pro ně až moc infantilní. Přesto ale knihu doporučuji, určitě pokud máte rádi genetiku a zajímá vás repliky, klony a tak, tak si to přečtěte. Navíc to, že můžete číst knížku ze dvou stran, je fakt zajímavý. Každý z těch dvou příběhů, jak Lyra, tak Gemma, jsou číslované od začátku, takže vy se dostanete do půlky, někde se střetnou ty dva příběhy. Gemma má asi 250 stránek, čili je delší, a Lyra má 200. A právě střetne se to, že to není, že to máte prostě od jedničky až třeba do 400, nevím kolika ti, 50, ale právě je to do půlky. Co mi taky přijde super, je to, že z každé strany
každého toho příběhu máte jednu záložku, čili když to právě čtete po kapitolách nebo střídavě, tak si to můžete zakládat, což mi strašně pomáhalo a já jsem za to ráda, že to takhle vymysleli. Akorát vlastně, když si zakládáte gemu, tak ta záložka je, že se zakládá nahoru. No, jako je to asi lepší, když jsou pak ty záložky spolu, já si myslím, že je to lepší, než kdyby tady trčela jedna a tady. Takže mě to rozhodně nevadilo a fakt mi to přišlo super. Nevím, jak to mám držet, protože se to prostě otáčí. A protože mě autorka Lauren Oliver opravdu zaujala, tak jsem si od ní už koupila další knížku a to chvíli před koncem, na kterou se rozhodně plánuju pustit, protože ona má opravdu zajímavý styl psaní, vtipné to je, akorát prostě zdlouhavé popisy, tak doufám, že v té druhé knížce tam nebudou tolik popisky. Za knihu tedy ještě jednou moc děkuji Dobrým knihám, do popisku videa vám dám, kde si ji můžete objednat, koupit, určitě se na ní aspoň podívejte, protože je skvělá a to zpracování je prostě úžasné. A to už je pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám recenze na repliku líbila, že jsem vás na ní třeba nalákala. Určitě mi napište do komentářů, jestli jste ji četli, co na ní říkáte a jestli si ji plánujete přečíst. A doufám, že se uvidíme u příštího videa. Takže ahoj!